Na tomto videu se podíváme na preparát artérie svalového typu. Je barvený hematoxínem eozinem, to znamená, že jádra buněk jsou tmavě fialová nebo modrá a cytoplazma růžová. Stěna té artérie svalového typu je dosti silná, takže i posmrtně si drží otevřený ten průsvit a vidíme krásně dovnitř, oproti třeba vénám, kterým často kolabuje ten průsvit a není takto krásně okrouhlý. Stěna artérie je členěná na tři vrstvy, tunika intima, médie a adventicie. Teď se podíváme, jak vypadají jednotlivé vrstvy. Když půjdeme od středu, od toho průsvitu té cévy, tak první, na co narazíme, jsou endotelové buňky. Jsou to ploché buňky, takže i ty jádra jsou oploštělá. Tady jsou zrovna vidět, tady ty tmavě fialové jádra, ty ploché, to jsou jádra endotelových buněk, které pokrývají povrch té artérie. Pod tímto endotelem nacházíme řídké kolagenní vazivo, neboli subendotelové vazivo. To je tenká vrstvička řídkého kolagenního vaziva. Tyto dvě struktury tvoří tuniku intimu. Další vrstvou je tunika médie. To střední vrstva velmi silná, tvořená zejména hladkými svalovými buňkami. Mezi tou intimou a tou širokou médií nacházíme u artérií svalového typu tenkou elastickou membránu, označovanou jako membrána elastika intima. V tomto barvení není tak dobře viditelná, jako třeba v barvení modifikovaným trichromem, ale vidíme, je tady patrný ten průběh té laminy elastiky interny, ačkoliv není obarven, tak ho můžeme zde tušit ten průběh. Takže membrána elastika intima odděluje tuniku intimu a tuniku médii. Tak, teď se podíváme na tu tuniku médii. Jak jsem říkala, je tvořená hladkými svalovými buňkami, uspořádanými víceméně cirkulárně, spíš do takové šroubovice. Často tedy dostaneme tu hladkou svalovou buňku na příčném řezu. Vidíme zde protáhlá jádra. Ty buňky kopírují tvar toho jádra. Takže i ty jsou protáhlé, ty buňky, stejně jako jejich jádra. Je takhle jedna vedle druhé leží ty hladké svalové buňky. Jsou schopné se kontrahovat, takže měnit průsvit celé té cévy. Mimo to mají také syntetickou aktivitu, to znamená, že vytváří složky extracelulární matrix, kolagenní vlákna, elastická vlákna a další základní hmotu. Takže mají dvě funkce, kontrahovat se a syntetizovat. Takže to byla tunika médie, velmi široká a tvoří podstatnou část právě celé té stěny, té artérie. Další vrstvou je tunika adventicie, která tady pokračuje od té médie směrem vně té cévy. Je tvořená řídkým kolagenním vazivem, které obsahuje velké množství elastických vláken. Jsou tvořené fibroblasty, které nacházíme v té adventici. Mimo to zde nacházíme malé cévy, máme třeba zde na řezu. Tyto cévy označované jako vazovazorum, neboli cévy cév, vyživují jak tu adventici, tak část té médie, kam se nedostanou difúzně živiny z toho průsvitu té cévy, tak jsou tady vyživované tady z těch vazovazorum. Mimo to a také nacházíme v adventici nervy vazorum, autonomní nervové pleteně, které inervují tu artérii. Takže když se zopakujeme tu stavbu, tunika intima, tvořená endotelem a subendotelovým vazivem, tunika médie, zejména hladké svalové buňky, extracelulární matrix, kolagenní vlákna,
elastická vlákna, další složky. A tunika adventicie je řídké kolagenní vazivo s množstvím elastických vláken, které tady v tom barvení nevidíme a obsahují arterie, malé arteriolky, takže vaza vazorum a nervové pletení nervů vazorum.